Tak zápas. Když to vezmu takhle ze široka, tak to byl spíš bojovný zápas, hodně osobních soubojů, tvrdých soubojů, podle mě docela dost pouštěných a myslím, že to asi moc nepřineslo kvality v té fotbalové, ale nicméně musím moje mužstvo pochválit za po té červené kartě, za to nasazení a bojovnost za tu defenzivu. Uhráli jsme tady bod, chtěli jsme samozřejmě tři, ale zas nás trošku zklamalo to proměňování šancí, ale kluci to odmakali, odjezdili, znovu říkám, budeme muset dát dohromady, protože nás to stálo spoustu sil a za 4 dny máme další zápas, takže to, z toho jsem trošku zklamaný, ale říkám, odvinila to červená karta, pak samozřejmě Karviná už se tlačila směrem dopředu. Je těžké navázat na takový zápas, jako je na Slovácku, kdy jsme vlastně Slovácko mačkali i v těch 10 lidech. Karviná přece jenom tu kvalitu má v té rozehrávce, nicméně si myslím, nevím, možná teď řeknu nějakou hloupost, ale Karviná si vypracovala jednu gólovku velkou tou hlavou do tyče, jinak si myslím, že jsme všechno ubránili, že tam nebyly dobře nějaké střely ze střední vzdálenosti, ale nějaká gólovka tam nebyla. A my jsme měli, musím říct, minimálně jednu předfinální, když šel Tanko sám s Erikem na bránu a nevyřešil to, pak měl 100% šanci, šel sám, nedal. No. Víc těch šancí nevím, asi nevím, jestli jsme tam ještě jednu měli, tam to byl asi offside, tady tam byl mávaný, to by byla taky situace, když jsme šli do takové, to Tanky přestřelil, ale to se by se samozřejmě nepočítalo. Takže já jsem spokojený s výkonem mužstva, co se defenzivy týče, co se ofenzivy týče, těžko se to hodnotí, protože jsme hráli skoro 3/4 zápasu o jednoho hráče míň, ale je to škoda. Chtěli jsme 3 body, máme bod, musíme to respektovat. Soupeř má kvalitu, má tam dobré hráče ve svých řadách, ale mrzí mě, že jsme 3 body nezískali. Děkuju, pojďme na dotazy. Sport. Dobrý den, co řeknete Eriku Prekupovi na ten zákrok, jestli jste to viděl? Já ještě se doptám, že on je to problém pro vás, že asi dostane trest. On teď, že se vyprofiloval v útočníka číslo 1 jedinému, když to trošku nadsadí, mu to pálilo z těch hroťáků, tak s ohledem na ty další týdny, jak velký to je problém pro vás? Tak samozřejmě je to problém, ale tak uvidíme, jaký dostane trest. Tam je nejhorší, že samozřejmě, když to pak shlednete asi na tom videozáznamu, takže tam ta podrážka je, ale tomu kontaktu nějak velkému nedošlo, ale samozřejmě tam to nějaké to naznačení. A když se to zastaví na tom videu, tak to vypadá škaredě. Nicméně si myslím, že to až tak velký faul nebyl, jako co se týká toho kontaktu. Jo, ale jo, počkáme a Erik je samozřejmě z toho smutný. Nic, máme další kluky, půjdou další hrát a já věřím, že si s tím poradíme, než se Erik se dá dohromady a pak uvidíme, v jaké formě budeme s tím muset nějak pracovat. Díky. Další otázka. Znovu sport. S Evertonem běhal Moses po celém hřišti. Jak jste s tím pracovali v poločase? Přesunuli jste ho doprava. Jaký byly ještě vaše pokyny, aby se ho zbavil? No, my jsme to chtěli. Potom v poločase změní, protože samozřejmě hrál na něho vyloženě osobku. Měl tam pár takových ztrát některých, což ten Moses dobře ubránil. Párkrát ho vystrašil. Musím říct, že kdyby tam Eve tady u té naší lavičky nenadskočil, tak klidně mohl mít zlomenou nohu, ale nikdo ho ani nenapomenul. Toho Moses by tam šel obouma nohama, protože to je úplně podle mě předpisový zákrok, kdy tam může dojít k zranění hráče. Hrál na něj tvrdě, pak tam jeden faul udělal, myslím ještě, to jsme měli standardku. Jo, zvládl to, i tohle si myslím, že tu defenzivní čeho zvládl, ale zase proto jsme Eve ho dali na kraj, aby ten Moses, když už musel odejít z toho středu a šel za ním na kraj, pak vlastně se na něho hrál i na tom kraji. Jo, ale říkám, Eve je pro nás důležitý hráč, ale nemohl se už potom prosadit, nebo nemohli jsme se tolik prosadit, protože jsme na tom míči tolik nebyli, nebo skoro vůbec, více jsme se soustředili na tu defenzivu, ale zase musím říct klobouk dolů, jsme to zvládli bravurně a kromě té jedné šance si Karviná nic nevypracoval. Díky. Kdo se hlásí dále? Tak znovu sport. Ještě se tam na toho Tanka, je to, jakým on je teď rozpoložení, protože nevypadá... Ne, tak jako podle mě to byla super volba, jako my to udělali perfektně, čekali jsme, že do těch breakových situací se dostane, on se do ní dostal, měl jednu 100% golovku, samozřejmě tím, že hráči Karviné vzadu jsou trošku pomalejší, chtěli jsme využít jeho rychlost, to se myslím povedlo a říkám, kdyby potom
v tom dalším čase, řeknu i v té druhé půli, jsme hráli v plném počtu, tak by se těch hokinek otevíralo víc, měli jsme určitě víc na míči, Karvina by ten míč neměla tolik na svých kopačkách a znovu by se tam nějaké okinko naskytlo. Možná ne pro něj, ale pro někoho jiného. Určitě se nám to povedlo, ale bohužel no, nedal gól, ale abych ho za to nezatracoval, důležitě se těch šancí dostává a věřím, že v příštích zápasech to promění. Díky. Deník. Dobrý večer, trenére. Nezdá se vám, že vždycky, nebo často v těch akcích chybí kousek, finální přihrávka, první dotek, uskočí balón, cokoliv, že takové maličkosti v úzovkách. No, tak a... souhlasím s váma. Jako my tam máme spoustu situací, které můžeme vyřešit a vyřešíme buď špatným zpracováním, jak říkáte, nebo nějakým odskočením míče, nevyřešíme to důkladně, ale zase je důležité, že se do těch situací dostáváme. Když jsme se do nich vůbec nedostávali, tak bychom tolik šancí neměli. V těch zápasech ty šance máme. I dneska si myslím, že jsme měli první dovedení, ale bohužel. No. Díky. Je to buď o nějaké schoda okolností. Myslím, že i tam jsou takové situace, kdy myslím, že Buchtič zrovna byl dneska takový, že ne celý zápas, ale v jedné situaci vím, že tam kdyby byl trošičku dřív, tak jsme ten balon získávali a šli jsme 3-1 dokonce si myslím v té situaci. A tak to už je fotbal, no, že jo. Říkáte, že se do těch šancí dostáváte, že to je fajn, jenom že do nich se dostáváte pořád a pořád nic, jo. Takže jestli to k něčemu vůbec je, když se do nich dostáváte, že... Tak minulý zápas jsme dali 2 góly. No minulý, jo. No, vidíte, no. Tak jako byste chtěl každý zápas gól, no to je jasný, já tak bych ho chtěl taky, ale tak to je řešení v těch situacích některých, je tam soupeř, nezapomeňme, že tam je soupeř, který taky nějakým způsobem brání a dělá všechno pro to, aby jsme ten gól nedali. A... nevím, co k tomu dodat, jako my zakončíme, střílíme v tréninku a ten zápas potom ty situace někde nějakým způsobem navádí a bohužel, no, nejsme odměněni tím kolem zatím. Děkuju. Aspoň dneska. Sport? Je znovu s nulou. Jak těžká volba je teď pro vás, co se týče stoperů, kterých máte teď 5 zdravých, 4 výborný? Vlastně točíte ty rozestavení, tak jak vůbec přemýšlíte každý zápas zvlášť? Nebo... Zvlášť, že trošku to šijeme na soupeře, jasný, že někteří hráči, kteří byli v tom zápřahu, jako třeba i Frýďas, i když on je, samozřejmě byl připravený, nachystaný, tak jsme mu chtěli nechat oddechnout v tomhletom utkání a prakticky ta prodleva těch utkání, co šlo teďka za sebou, tak je řeknu ani ne týden, takže prakticky, ať je to Karel Pojezdný, ať je to i Chali, který jediný z nich má tu minutáž největší, i učí, tak prakticky hrají pořád, což je dobře, máme rozehraný, hrají dobře, bráníme fakt velice slušně, takže spíš to šijeme vždycky na soupeře. Díky. Ještě nějaká otázka, nebo to vše? Teda obligátní, blíží se konec přestupáku, děje se něco, ať už směrem ven nebo dovnitř ještě? Tak co já vím, co neděje, doufám nic a už bych chtěl, aby to skončilo samozřejmě. Aspoň co se týká směrem ven. Deník? Já na to navážu, právě jsem se chtěl zeptat, jestli ještě zvažujete, protože vám zápasem v Olomouci skončí takové to nabité období, kdy jste hráli každé 3-4 dny, jestli zvažujete nějak zužit třeba ten kádr, nebo... No, nemáme tak široký, my jsme ho měli minule, máme nějakých 24 hráčů, teď vlastně Šejího jsme poslali na hostování do Pardubic, odešel Adediran, takže prakticky nemyslím si, že by měli jsme zužovat kádr, jako máme fakt kádr, řeknu tak. A my chceme pracovat s těma mladšíma hráčema, teď vidíte, že už se i samo Grigar do těch zápasů dostává, i když třeba na krátkou minutáž, tak jim chceme dát víc prostoru. Máme tam ještě další dva hráče, kteří by taky mohli brzo naskočit, chceme, protože jsou noví, ať je to Noga nebo Fomba, který minule hrál od začátku. Víme, že tu kvalitu má, ale potřebuje se s tím týmem zžít a s klubem a se vším, s fotbalem, který chceme praktikovat a hrát. Takže jsme v tom velice opatrní, ale nemyslím si, že bychom měli nějakým způsobem kádr zužovat, to určitě ne. S Matějem Šínem ještě, proč? Matěj Šín, bohužel už po zápase, jestli jste si všimli, jsme ho střídali v 70. minutě, si před zápasem stěžoval na bolest v krku, vzal si nějaký prášky, vydržel jenom 70 minut a bohužel ho skolila nějaká výroza, ale dneska, aspoň co mám zprávu od něj, co mi poslal, tak bych chtěl už od zítřka začít se zapojovat, takže nějaká krátká výroza, měl teploty a byl u doktora, doktor to nedoporučil, nebo nedoporučili jsme, aby se tady vůbec pohyboval momentálně, nevěděli jsme, co to je. Takže doufám, že nic vážného.